Ahoj, všechny vás srdečně zveme na divadelní příměstský tábor, který se bude konat na našem pracovišti ve Vejprnické v létě 2021. Vyrobíme si vlastní rekvizity i kostýmy. Přinesete domů spoustu výrobků nejen s divadelní tématikou. Navštívíme společně nějakou kulturní akci anebo námi tolik oblíbené muzeum loutek. Ale nebojte, budeme si taky hodně hrát. Ale hlavně budeme hrát divadlo. Divadelní tábor byl super. Celý týden jsme nacvičovali divadelní hru, kterou jsme poslední den předvedli rodičům. Naučila jsem se, jak při divadle správně dýchat a artikulovat. Už ani nevím, co je to tréma. Našla jsem si spoustu nových kamarádů a s vedoucími byla opravdu legrace. Mami, tati, doufám, že jste mě letos už taky přihlásili. Během tábora mají děti zajištěný celodenní program, teplé obědy, pitný režim, pedagogický dozor i pojištění. Pokud si i vy chcete zkusit, jaké to je stát na prknech, která znamenají svět, neváhejte navštívit naše webové stránky a přihlásit se. A najdete tam také kompletní nabídku všech letních táborů, které Radovánek v tomto roce organizuje. Ale neotálejte moc dlouho, volná místa se rychle plní a my všichni se na vás už teď moc těšíme.